Tak, děcka, vzhledem k tomu, že už jsme probrali učivo o koncovkách podstatných jmen rodu ženského a středního, dneska bude diktát zaměřený na tyto koncovky. To znamená, musíte opět dávat pozor, které nebo která slova se v diktátu vyskytují a jakým způsobem si vlastně vysvětlujeme psaní tvrdého a měkkého i. Takže opět vás upozorňuji, pokud se i vyskytuje uprostřed slova, zdůvodňuji a přemýšlím tak, že si řeknu, dané slovo je vyjmenované nebo příbuzné, po případě slovo s předponou a pokud tomu tak není, píšu měkké i. Pokud si zdůvodňuju psaní koncovek podstatných jmen, opět přemýšlím. Takže samozřejmě si slovo musím zařadit danému vzoru a podle vzoru daného rodu píšu koncovku. Takže začínáme, opět přečtu celý diktát, který obsahuje 10 krátkých vět, ve kterých se vyskytují jak koncovky podstatných jmen, tak samozřejmě slova vyjmenovaná, příbuzná, po případě slova, ve kterých se píše měkké i. Takže otevřte si sešit z přední strany, napište diktát. Pokud máte u sebe sešit diktátu, tak samozřejmě příslušné diktáty pište do diktátového sešitu. Tak, počkám chviličku. Dneska je 2. března. Tak a mezi tím se zaposlouchejte do připravených vět. Děda nám vyprávěl o svém dětství. Na stolech stojí vázy s květinami. Záhon musíme uhrabat hráběmi. Naši hokejisté dosáhli vítězství nad všemi mužstvy. Na chvíli jsem z toho měla radost. Na polích dozrávalo obilí. Tmy se nebojíme. Už jsme si hověli v posteli. Jedeme do Příbrami. Na půdě vystavěli hnízdo vosy. Takže to je všechno. Dané věty budu opět diktovat po částech, to znamená poslechnu větu a píšu. Děda nám vyprávěl o svém dětství. Děda nám vyprávěl o svém dětství. Děcka, pozor na psaní slova dětství. Píše se d e s h čkem t s t v, jo? O svém dětství. Na stolech stojí vázy s květinami. Na stolech stojí vázy s květinami. Stojí vázy s květinami. Záhon musíme uhrabat hráběmi. Záhon musíme uhrabat hráběmi. Upozorňuji na psaní koncovky musíme. Je to koncovka u sloves v přítomném čase.
Takže všichni víme, jaké i se v těchto koncovkách přítomného času píše. Jo? Záhon musíme uhrabat hráběmi. Naši hokejisté dosáhli vítězství nad všemi mužstvy. Naši hokejisté dosáhli, pol je v koncovce měkké i, budeme se učit na konci čtvrté třídy, proč tomu tak je. Naši hokejisté dosáhli vítězství, pozor na slovo vítězství, vítězs, jo, tam je vítězství nad všemi, pom měkké i, mužstvy. Nad všemi, měkké i, mužstvy. Na chvíli jsem z toho měla radost. Na chvíli jsem z toho měla radost. Jsem z toho měla radost. Na polích dozrávalo obilí. Na polích dozrávalo obilí. Tmy se nebojíme. Tmy se nebojíme. Už jsme si hověli v posteli. Už jsme si hověli s měkkým i, bez úslovesa hověli v posteli. Už jsme si hověli v posteli. Jedeme do Příbrami. Jedeme do Příbrami. Jo, Příbram, pozor, název města, podle toho velké nebo malé P. A poslední spojení. Na půdě vystavili hnízdo vosy. Na půdě vystavěli, na konci poloje tvrdé i, hnízdo vosy. Na půdě vystavěli hnízdo vosy. Tak, přečetli jsme 10 vět, přečteme ještě jednou pro kontrolu, nezapomeňte, správné řazení k daným vzorům, které už umíme. Nezapomeňte, jak si zdůvodňuje psání tvrdého, měkkého i uprostřed slova. Bacha na slovesa. Víme, že v koncovkách v přítomném čase píšeme měkké i. Tak, děda nám vyprávěl,
o svém dětství. Na stolech stojí vázy s květinami. Záhon musíme uhrabat hráběmi. Naši hokejisté dosáhli vítězství nad všemi mužstvy. Na chvíli jsem z toho měla radost. Na polích dozrávalo obilí. Tmy se nebojíme. Už jsme si hověli v posteli. Jedeme do Příbrami. Na půdě vystavěli hnízdo vosy. Tak, zkontrolujte si, dopište. A důkladná kontrola nebo důsledná kontrola proběhne zítra v hodině jazyka českého.